Krohatých se po jevišti Slováckého divadla prohánělo naposledy před 28 lety. Tehdy se Drdovy komediální pohádky Dalskabáty hříšná ves chopil režisér Igor Stránský. Není divu, že se na prahu nového tisíciletí zatoužil právě k této české divadelní klasice vrátit. Víte, v naší překotné době, v které žijeme, se vrátit v pohádce je strašně pěkný a Dalskabáty jsou krásná pohádka pro dospěláky, tak proč ji nehrát? I když v Dalskabátech dělají neplechu dobře známý i Zapomenutí čerti, o typickou pohádku tak úplně nejde. V příběhu Jana Drdy se propírá množství nevítaných lidských vlastností, které mají daleko ke kýžené poctivosti. Sympatizovat diváci rozhodně nebudou s hloupým a výsostně pokryteckým kostelníkem Piškytlem v podání Pavla Majkuse, potulným komediantem Lupínem alias Pavlem Hromádkou nebo chamtivou a mužůchtivou mlynářkou, kterou stvárnila Monika Horká. Rozmíchávat vášně má za úkol i Josef Kubáník v podobě raracha doktora Ichturiela, vtěleného do nového faráře sloužícího v Dalskabátech a svádějícího lidi k hříchu. On je to čert teoretik a uznává psychologické metody, takže na svět přichází s tím, aby využil právě těch znalostí psychologie, ale láska proti psychologii. To, že v lidech a konec konců i v bytostech pekelných je zastoupená rovněž ta dobrá stránka, dokazuje například lenošivý rarášek Trepi, kterého se s radostí zhostil Martin Vrtáček. Zlo vyvažuje také Irena Vacková, jako rázná a bytostně poctivá Mariana Plajznerová. Je to vdova pohrobaři, která má za úkol v tomto příběhu bránit dobro, spravedlnost, čest. Takže já jsem si to soukromně nazvala Mravní štít. Mě to bavilo, protože jsem se tam po hrozně dlouhé době setkala s Martinem Vrtáčkem, coby svým hereckým partnerem, se kterým jsme se naposledy viděli v Gazdině Robě. Tak to jsem byla moc ráda. A jinak, no tak je to pohádka, takže si tam užijeme spoustu legrace, máme tam peklo. Všechno nasvědčuje tomu, že si 16 herců i samotný režisér inscenaci opravdu užívají. Nechci jim teda sahat příliš do svědomí, ale měl jsem pocit, že to dělají rádi, že si můžou zablbnout, že se dostanou zase úplně k jináčímu typu divadla, než když jsme jako v poslední době dělali. Ze sobotní premiéry komedie Dalskabáty hříšná ves a neb Zapomenutý čert plné písniček a kouzelných kostýmů Jaroslava Milfajta odcházeli nejen herci, ale i diváci s úsměvem na rtech. Ono to musí vonět člověčinou, kterou v poslední době moc nemáme, tak ať jsme lidma a ať je nám dobře.